Další dva rekonstruované silniční úseky patřící Olomouckému kraji byly slavnostně uvedeny do provozu. Na severu je to téměř 13-kilometrová trasa z Hanušovic přes Staré Město do Nové Seninky, zabezpečí lepší dopravní obslužnost na hranice s Polskem a posílí cestovní ruch. Ten úsek tady už potřeboval opravu. Je to kraj, kde chceme podpořit turistiku. Tady je spousta sjezdovek ve Stříbrnicích, Paprsek, místo pro běžkaře. Takže má to svůj význam a věřím, že to pomůže přitáhnout turisty do tohoto regionu. Jde o silnici druhé třídy. Investorem byl Olomoucký kraj. Náklady téměř 113 milionů korun. Velká část šla z evropské dotace. Hejtmanství přispělo částkou 28 milionů. Můžu říct, že vlastně je to opravdu na ty miliony, které se dali do této cesty. Největší akce si dokážu jako tvrdit po druhé světové válce. Volali potom podnikatele, kteří zde mají svoje firmy, že se zlepší přístupnost, dostupnost Starého Města. Zrekonstruovalo se 12,5 kilometru silnice, což bylo vlastně 80 tisíc metrů čtverečných obrusné vrstvy. Rekonstruovalo se 3 mosty a ještě je zajímavost, že se vysadilo asi 360 lípí, což je český národní strom. A není jediným úsekem, protože tady jde o partnerský projekt s polskou stranou. Na polské straně se jedná o úsek téměř 8 kilometrů. Z pohledu i přeshraniční spolupráce si myslím, že tato akce je významná. Zvýší se turistický ruch. Je to dobré, že máme zde přechod do Polska. Spolupracujeme se Stroniславským, je velice dobře a myslíme si, že vlastně to sem ty lidi přitáhne. Nově opravená komunikace druhé třídy začala sloužit motoristům i na Zábřežsku. Oficiálně byla otevřena v obci Leština. Celkově měří také asi 12,5 kilometru. V tomto případě se jedná vlastně úsek až po Zábřeh. Intravilán Zábřehu, ten byl opravený po kanalizaci. A pak to pokračuje ta cesta dál přes Ružové údolí, Kosov, na Hoštejn až po hranice okresu Ústí nad Orlicí. A je dobře, že vlastně navazujeme tady na směr Usov-Štemberg, kde jsou opraveny komunikace. Krajská investice činila 141 milionů korun. Většinu pokryla evropská dotace. Olomoucký kraj doplatil z rozpočtu 15 milionů. Nás zasáhla v podstatě akce opravy komunikace, ale i výstavba splaškové kanalizace v celém úseku hlavního průtahu obcí. To znamená, že jsme dvě akce spojili do jedné a tím pádem bude obec z tohoto hlediska vyřešená a doufám, že na dlouhou dobu a ke spokojenosti občanů. Přírodovědná ornitologická stanice Ornis v Přerově projde zásadní rekonstrukcí, pořádá výukové programy pro školy, výstavy i akce pro veřejnost a Olomoucký kraj už sem má připravenou velkou investici. Bude se celá ta nemovitost, která je už v nevyhovujícím stavu, protože už něco pamatuje, tak se bude celá rekonstruovat, plus se tam budou dělat určité přístavby. Ornis, kde je i záchranná stanice pro handicapované živočichy a stálá expozice ptactva, patří pod Přerovské muzeum Komenského, jehož zřizovatelem je Olomoucký kraj. Jde o jediné pracoviště svého druhu, specializované na ornitologii v České republice. V té přístavbě bude zcela v prvním patře zcela nový depozitář a v přízemí se bude nacházet prostor, takový multifunkční prostor pro výstavy a hlavně pro konání edukačních programů. V té stávající budově bude vlastně technické zázemí pro provoz ornitologické stanice i záchranné stanice. V přízemí té starší budovy dojde k rozšíření stálé expozice a myslím si, že to bude velice moderní a interaktivní formou prezentovaná tematika ptactva a ornitologie. Vše už je projekčně i stavebně připraveno. Celkové náklady jsou spočítány na asi 100 milionů korun. S tím, že si sáhneme i na dotaci z IROPu, která by měla být 76 milionů. A my bychom byli rádi po podepsání smlouvy se zhotovitelem, kdyby se ještě v letošním roce zahájily zemní práce na té první etapě, to znamená na stavbě přístavby. Předpokládám, že do 2 let by mohlo být hotovo. Je to opravdu pěkná část Přerova, která sousedí s lagunami, s lužními lesy, čili určitě děti, mládež i dospělí tam budou mít co vidět a co navštívit.